Dneska stavíme novou lávku, je to činnost, kterou děláme poměrně často, protože máme víc než 100 lávek na trailech. Obvykle se obnovují cca po 5 letech. Je s tím hodně práce, protože musíme v probírce nakácet stromy modřínový, musíme je pak přivést, naloupat to dřevo, aby vydrželo, musíme přivést prkna, pak to všechno zase vezeme do lesa na místo, nosíme to daleko na místo té lávky, pak se to musí zkonstruovat, doladit odjezdy, příjezdy na tu lávku. Takže je s tím spoustu práce a můžeme to dělat jenom díky tomu, že nás podporujete, že sem jezdíte, že s náma držíte basu, tak díky.